Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a dnes si společně připravíme ňoky v rajčatové krémové omáčce. Recept je velmi rychlý a jednoduchý, takže se úplně skvěle hodí, pokud nechcete v kuchyni trávit moc času, ale přitom si udělat něco dobrého a výživného. Recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerií z jejich výrobky značky DM Bio a my se jdeme pustit do toho. Na pánvi si rozehřejeme olej a potom na něm osmahneme najemno nakrájenou cibulku, trošku promícháme, necháme zezlátnout a přidáme taky najemno nakrájený 2 stroužky česneku, které taky opečeme. Potom podlijeme vodou a přidáme rajčátka. Pokud máte velká, nakrajte je na nějaký menší kostičky, pokud máte šery, alespoň je přepulte, aby se rychleji udělaly. Rajčátka necháme chvíli dusit a potom k nim přidáme bylinky, třeba tyhle ty italský jsou skvělý, já myslím, že je dávám skoro do každého jídla, protože jsou skvěle univerzální a zrovna s rajčatama se teda opravdu hodí. Přidáme taky rajčatový pesto, který tomu dodá úplně takovou skvěle plnou chuť. Přidáme propláchnuté fazole, ať tam máme nějakou bílkovinu a samozřejmě taky sůl a pepř dle chuti. Když už to máme všechno krásně provařené, tak to můžeme zjemnit rostlinnou smetanou. Tato sojová je skvělá, protože opravdu je taková jako hustá a hezky to celý propojí dohromady. No a já jsem se rozhodla tuto omáčku podávat s ňokama, takže ještě uvaříme je. Samozřejmě to můžete udělat v průběhu toho, co se vám budou ty rajčátka dusit, abyste co nejvíc času ušetřili. Ňoky jsou hotový raz, dva, většinou po 2-3 minutkách vyplavou na povrch, potom je stačí jenom scedit a můžete je přidat a vmíchat do té omáčky. Co se týká servírování, můžeme přidat lístky čerstvé bazalky, posypat nějakýma semínkama nebo třeba nasekanýma oříškama a pustit se do toho. Já doufám, že se vám recept líbil, že ho vyzkoušíte a moc se na vás zase budu těšit příště u dalšího videoreceptu. Mějte se krásně a ahoj!